Jak se vám to líbí? Paráda, super. Říkal jsem si, co jsem si to vlastně říkal. No, asi jsem si nic neříkal. Dávám hádám. A pokud zvládnete, dostanete klíč. Souhlasíte? Ano. Co vás bývá, že? Ve vůni téhle rostlinky skrývá se něco z maminky. Mateří růžka. Ano, správně. Gratuluji. Máte klíč. Děkuji. Ať se radí. Tak vás vítám a doufám, že jste připraveni. Čeká nás první disciplína a Martine, vybral jsem si tebe a ty tím začneš. Už jsi někdy rybařil? Ne. Tak teď máš příležitost to zkusit. Pak klíči, otevři dveře a pust ho rovní. Tak, je tu další disciplína. Chce si někdo zahrát na Robina Hooda? Já myslím, že tady tam by mohl. Tak ty bys mohl. Tak tvým úkolem je trefit střed. Pak klíčí, otevři dveře. Zbývá jen získat 6 indicií, takže se dáme do toho, ať to rychle zvládneme. Takže čas protéká jako voda a my tu máme dalšího soutěžícího. A pak klíči, pust Filipa dovnitř. Slyšíš mě, Filipe? Ale nemáme moc
mozek. Kolik panáků musíme zvládnout, abychom si nenarušili rovnováhu? A třeba vás něco napadne. Co tady máme, ten kost, tam máme? Pythagorovu větu. Dobrý. Já mám Cermat. Cermat. A učitel. Učitel. Tréma. Tréma. Jak se to může být? A co ještě jsme tam měli? Jakou jste měl indici? Co vám tam asi, co vám řekla otec Ruda? Bylo tam něco s májem. Něco s májem, máj. Tak to bude asi máj! Květen! Oh!